Dál. Ahoj. 70. A je. To jsou kam hosti, víš? No, to jsou. Dovolíš? 70. Posaďte se. Počkej, teď tyhle ty krámy. Ty dej semhle, ty počty si doděláš potom. Jdu za tebou. No. Mám pro tebe melouch. Jaký melouch? Umělecký. Potřebuju obraz. Nadávek, víš. Musíme se nechat vidět. Teda a jako dokdy? No do večera. No stejdo, to já bohužel nemám nic hotovýho. A do večera nemůžu jen tak něco, to nejde prostě, to nemůžu takhle jen tak snížit. Aděty, prosím tě, to bys mě otrávil. Nemám nic hotovýho. No nemám, no. Počkej, co je tohle tady, no, třeba? No tak to si u mě nechal dělat jeden od dráhy, ale 250 mu bylo moc, tak mi to tu nechal. Pěkný, co? To je... Že se mu ani nedivím. Cože? No, ale že jsi to ty, tak 100 ti za něj dám. Jste dobrý. Ovšem tu mašinu budeš muset přemalovat, víš? Tohle je vysloveně železničářský obráz. Teda strejdo, já nevím, jaký vy máte představy o malování, ale já nemůžu z lokomotivy udělat krajinku nebo moře, to dá rozum. Já na tobě taky nežádám, abys maloval Vysoký Tatry nebo Máchovy jezero, že jo? Tak. Pojď sem. Hele, tahle přimaluješ, přimadni tady 2 srnky, jedna jak se pase a druhá jak se kouká. Jo, kouká, jo. No. To je výborný. Zátiší, výborný zátiší. Lokomotiva se srnkama. Už jste někdy viděl srnky u trati ještě ke všemu, když tudy zrovna v tu chvíli projíždí lokomotiva? A viděl jsi už někdy srnky na Benešovské dálnici třeba? No, oni na Benešovské dálnici jsou srnky. Aby nebyli, prosím tě. Ty tam mají svou vlastní značku. A ve skoku, aby uskočili, když jedou automobily. A je tam daleko větší provoz, než na tyhle ty tvý trati. A pro koho to je? Pro Bohouše. Je pro Boha. Na tu dnešní oslavu, víš? Ale Bohuš přece dostává orchestrion. Ne. No to je zas jiná. Hele, ten obraz bude za naši rodinu. Tak co, spokojen? No. No strejdo, co se vám na těch srnkách nelíbí? Dyk jsou jako živý, i ten jako ten s tím, jak jste říkal. Já vím právě, že, ale hele, teda až po cudle, jo, by to vyšlo, víš? Ale ty nohy. Co? Ježišmarja, Josef, člověče. Láďo, ty tvý strny mají všechny nohy zadní. Strejdo, když vy ve všem přijdete na poslední chvíli a zkuste namalovat srnku jen tak z paměti, kdybych měl aspoň fotografii nebo pohlednici nebo tak. Tak se nevstekej hned. Ale nevstekej. Snad se to dá napravit, ne? Jak? No. Právě na to přemýšlím. Co kdyby stáli třeba obě takhle ve vysoký trávě, víš? Takhle až po břicha, víš? No teda nápad je to pěkný, ale neuskutečnitelný. Já totiž nemám zelenou. Jo, tak to jsme ztroubě, člověče. A bílou bys měl? Jo, tak to bych měl. No tak sláva, všecko se dá zachránit. Koukej, tak na ně pustíme bílou páru, tadyhle z toho válce, víš, přes nohy. No vidíš, tebe taky nic nenapadne, člověče.